Můžem! Počkej. Je to samec. Jdemete, do prda. Jdi do prda, volíte nudlu, já tě vezu za čuráka. Jdemete, ano, samec. Odříznete a stáhnete zuby. A začnete vyvrovat, jo, prostě. A jedete, a pospíšte. Nebojte, jedete, pospíšte. Odložíte dům, vezmete si popon, vezmete si popon, ne? Vezmete si popon, prostě, jo, půjď, vezmete si jiný, jděte si vole snad nejvíte, nebo? No, a jdeme dál, vezmete, dotáhnete, dovnitř! Jdeme dál! Ty už to říct! Nemůžeš, nemáš ho na spoleného, vole! No jděte! Nemáš ho na spoleného, vole! Já dělám divoký prostor! Já dělám divoký prostor! To bylo fyzickou pohybu! Ty se dáš stromoval, ty vole, čuráku, jo! To je divoký prostor, jo? To není domácí! Jdeme tam! Pak to máme zase! Jak se jde taky pokrývaj! A máme místo dopravu! To nás nůžu dáme! Běží! A je vykoušený, jo? Pak to máme hráček, jo? Rozumíte? Takhle, zapradu! Teda bez prelí, domluvuje pomoc! Zapradu! Pověříte ho! A pak podáte nás! Pak podáte! Rozportu balku! Pak mu musíte, aby nevyklademe všechny na rozumíte? A už je vykukanej! A pak ho opáchnete, aby nesmrděl!